Dobrý den, toto je dnešní písemka 27. ledna 2023, tak jenom pár slovních komentářů, jinak zadání i řešení té písemky máte v popisku videa. Takže první příklad vypočítat za první příklad za A, vypočítat derivací funkcí, tak to jsou drobné modifikace, derivaci, které se počítali ve cvičeních, tohle je vlastně 6 x plus 1 na minus čtvrtou, čili derivace toho bude 6x a derivace mocněné funkce s exponentem minus 4, to znamená, ten exponent se dá dopředu a v jedničku zmenší, kromě toho se to ještě vynásobí derivací vnitřní složky, ale to je tady jednička, čili tam krát jedna už psát nemusíme. Tady máme rozdíl, derivace x podle x podle vzorečku jednička minus a krát to jenom opíšeme, protože derivace rozdíluje rozdíl derivací a tak dále, to asi dobře znáte. Derivace exponenciální funkce je ta stejná funkce, ale vynásobená ještě derivací vnitřní složky, protože to není přesně e na x to, ale je to e na nějaký výraz obsahující proměnou x. Definice derivace, tak to máme pořád dokola, je to vlastně změna funkce, ta změna je přepočítaná na jednotku to je nezávislé proměné, či tohle je vlastně rychlost, jak rychle se mění mě ta funkce na intervalu od x do x plus h a v limitě tu délku intervalu stáhneme k nule, aby jsme měli okamžitou rychlost v bodě x a to je přesně derivace. Jednotka potom je vlastně stejná, jak kdyby jsme tu veličinu f a veličinu x dělili, protože Hmm, ta limita na jednotku vliv nemá, je to vlastně nějaká rychlost, jo? čili kolik F za jednotku X. A například, když derivujeme teplotu podle času, tak jednotka té derivace by mohla být jakákoliv jednotka teploty lomeno jakákoliv jednotka času, čili třeba stupně Celsia za hodinu nebo Kelviny za měsíc a tak podobně lineární aproximace funkce, tak když k funkční hodnotě přidáme odhad, jak rychle se funkce mění, tak budeme mít lineární aproximaci a ten lineární odhad se dá odhadnout, nebo ten se dá uh, napsat pomocí odhadu, uh, jak rychle se funkce v tom daném bodě mění, krát o kolik se změní ty vstupní data. Jo? Čili to je zase uh, Jedna ze základních aplikací derivace, takže věřím, že jste si vzpomněli, našli. Teď je otázka, kdy se tady k tento odhad redukuje na e, přímou uměrnost. Tak druhá část otázky, čili přímá úměrnost to je k krát x, takže za jakých okolností tady tohle to bude mít tvar k krát x, no tak to musí zmizet tady tohle 100 a musí zmizet tady tohle 100. Čili x0 musí být 0 a funkční hodnota v tom vodě x0 musí být taky 0. No a tady otázka k vlastní analýze, ale tak to je vlastně jenom drobná reformulace té lineární aproximace, taky to v přednáškách jsme měli vlastně jedno vedle druhého a když tady k toto okolik se mění, no, okolik, jaka, jaká je změna uh, mezi tím fx a fx plus f v bodě x0, když se to uh, odhadne pomocí derivace a změny v proměné x, tak změny v proměné x se většinou označují delta x, tak vlastně máme hned tady k tento, tento vztah. No a přesně bude platit, když tady k té aproximaci tam platí přesně rovná se, či když ta funkce f bude lineární. V takovém případě ten odhad bude s nulovou chybou. Diferenciální rovnice, pardon, diferenciální rovnice má stacionární řešení, když derivace podle času je nulová, to znamená, když tady bude nula, tak ta funkce f v tom bodě x musí být zrovna 0. No, čili tak jsme taky hledali stacionární body, diferenciální rovnice f v bodě x rovná 0 je rovnice, která když se vyřeší, tak její jednotlivá řešení budou právě ty stacionární body. Tam, kde funkce f klesá, tak tam je stabilní stacionární bod, tam, kde funkce f roste, tak je nestabilní. Sice to Nezahrnuje body, kdy e, funkce ani neklesá, ani neroste. takový body taky můžeme najít, ale tady tím se tím asi trápit už do takového detailu nemusíme. E, matice rotace o úhel TETA, tak to je jedna z nejdůležitějších matic. Tak věřím, že jste se zorientovali v zápiskách a našli jste ji. Má tady tento tvar. O úhel TETA teda vždycky bereme kladný směr proti směru hodinových ročiček. E, matice k ní inverzní, tak to je buď to o úhel teta po směru hodinových ručiček, čili o minus teta, anebo když teda uvážíme, že ta funkce kosinus je suda a sinus lichá, tak to vychází takhle. Z okolností to vychází, že to je tady tato matice transponovaná, ale to zase nás asi nepřekvapí. Když potřebujeme otočit nějaký vektor o úhel teta, tak <coughs> tu matici rotace musíme tím vektorem vynásobit, čili tady k součin matice rotace a vektoru 1, 2 znamená, že vezmeme jedenkrát ten první sloupec a dvakrát ten druhý sloupeček, čili vychází tady tento vztah, tohle to je škaredě napsaná, to je kosinus teta minus dvakrát sinus teta je první komponenta a sinus teta plus dvakrát kosinus teta je druhá komponenta. Vlastní hodnoty a vlastní vektory matice, tak ta matice je dolní trůhelníková matice. Když bychom ji transponovali, tak máme matici ve schodovitým tvaru a e, ty vlastní hodnoty budou ty čísla v diagonále, ale můžeme se to třeba potvrdit tím, že si opravdu určíme ten charakteristický polynom a ten určíme jako tady tento determinant a když to položíme rovno 0, tak vidíme, že vlastní čísla jsou 2 a 3. Když potom od tady k této matice odečteme postupně dvojnásobek a trojnásobek jednotkové matice, tak dostaneme toto a toto. No a ta příslušná rovnice pro vlastní vektory má tady v tom prvním případě Tady tento tvar, čili vlastně u 1 plus u 2 se rovná 0, a v tom druhém případě tady tento tvar, čili u 1 se rovná 0. A ta druhá rovnice do té soustavy, to je nutně vždycky násobkem. Takže tady stačí potom najít jakýkoliv nenulový řešení, čili třeba tady mám vektor, který je příslušný vlastní hodnotě 2, a tady mám vektor, který je příslušný vlastní hodnotě 3. Integrál z exponenciální funkce je ta stejná funkce. Tady máme exponenciální funkci s lineární vnitřní složkou, čili to musíme vydělit derivací té vnitřní složky. A, a je tady konstantní násobek a derivace, pardon, a integrál z x je x na druhou lomeno dvěma. Integruje moc jinou funkci, takže exponence o jedničku zvětší a přidá do jmenovatele. Definice střední hodnoty, tak to je vlastně určitý integrál na tom intervalu, přes který počítáme tu střední hodnotu, vydělený délkou toho intervalu a přesně to vychází pardon, specifikujte dále, jak se obecný vzorec redukuje při určení střední hodnoty lineární funkce, tak pro určení lineární funkce to vychází úplně stejně, jak kdyby jsme vzali funkční hodnotu na začátku a na konci toho intervalu, čili FA a, a FB a spočítali z toho aritmetický průměr. Na tomhle tom principů je vlastně odvozený lichoběžníkový pravidlo. Jednotka, tak je to opak derivace. Derivace vlastně je taková náhrada dělení, tak tady máme vlastně takovou náhradu násobení. Ono taky, když ta funkce je lineární, tak ten integrál vlastně dopadne stejně, jak kdyby se násobilo. To znamená, že jednotkově to tak funguje a když máme teda za úkol určit jednotku integrálu z funkce f přes proměnou x, tak to bude jednotka té funkce f vynásobená jednotkou té funkce x. No a střední hodnota funkce, tak tady mám vlastně vzoreček pro tu střední hodnotu, to se ten integrál a potom zase vydělí tím, to veličinou, která je na tom x, takže střední hodnota té funkce bude mít stejnou hodnotu jako ta funkce. To je taky logický, když máte teplotu, časový průběh teploty a spočítáte z toho střední hodnotu, tak to vyjde zase nějaká teplota, jo, či to bude zase něco, co je ve stupních Celsia nebo Fahrenheit. Jo, teď pátý příklad, diferenciální rovnice. Logistický růst, je jedna z nejběžnějších, nejdůležitějších diferenciálních rovnic, když studujeme živou přírodu, tak tam rychlost se předpokládá, že je uměrná, rychlost, s jakou roste velikost populace, je uměrná velikosti té populace a volnému místu. V tom životním prostředí. Konstanta uměrnosti se většinou značuje tady v tomto kontextu R a ta, to volné místo v životním prostředí se většinou udává v procentech. Jo? čili když celková nosná kapacita je K, tak x K je obsazená, obsazené procentu a když to odečteme od 100%, tak máme volné místo. Spojitě úročený účet nevadí, že třeba si neuvědomujeme, jak se spojitě tě v bankách peníze. Tady je důležitý to, že přímo v tom zadání je, že rychlost, jakou rostou peníze na tom účtu, je uměrná tomu množství peněz. čili rychlost, když si x označíme množství peněz, tak rychlost, jakou roste to x, je uměrná, konstanta uměrnosti třeba k tomu množství, čili tomu x. A když tam chceme přidat ještě pravidelnou konstantní úložku, třeba L, tak tam ta rychlost se zvětší o aditivní konstantu L. Tloušťka ledu, když roste rychlostí, která je nepřímo uměrná té tloušťce, když je tu tloušťku značím třeba H, tak tady je rychlost, jak rychle ta tloušťka roste, a tady je vyjádřený, že je nepřímo uměrná sama sobě, jo? čili K lomeno H kde je konstanta uměrnosti. Toto, ta pravá strana, když se na ní díváme jako na funkci proměné H, tak je to klesající funkce. Když je to H větší, tak K lomeno H bude menší a to znamená, že i ta derivace podle času bude menší a to znamená, že ten tlustší let s větším H roste pomaleji. No a poslední příklad, když si tady k tohle to porovnáme s tou obecnou difuzní rovnicí, tak tady jsem mu napsal, takže vidíme, že ty difuzní konstanty jsou ty difuzní koeficienty jsou považovány za konstantu, čili místo tady těch kvazi tam jsou druhý derivace. To znamená, že máme materiál, který je. Podon. Který je lineární a homogenní. Potom tady v té rovnici chybí derivace podle času, to znamená, že ta rovnice je stacionární. Chybí tam zdroje, členy bez derivací, to znamená, že ta rovnice je bezzdrojová a není tam rozlišený dx a dy, je to obojí stejný, jo? není tam není to rozlišený žádným indexem, to znamená, že. V různých směrech jsou stejné vlastnosti, to znamená, že ten materiál je izotropní, nebo je to, je to rovnice napsaná pro izotropní materiál. Jo. Takže děkuji za pozornost. Kdyby byly nějaké dotazy, tak obvyklýma kanálama můžete mě kontaktovat.